A než se tak stane, tak já si dovolím jednu osobní vzpomínku. Je to 3 roky, co jsem tady byl, a tehdy mám pocit, že jsem mluvil o dinosaurech, o mé cestě po Americe. A vím, že na této straně řady seděl jeden pán, jestliž nežijící, který během diskuze prohlásil, že je prorok a že mu pán Bůh do detailu zjevil, jak to bylo při stvoření světa. Teď se mi ta vzpomínka vybavila, jmenovat nebudu. Nikdo z nás nebyl při stvoření světa. Přesto nám písmo zanechává určitou představu o tom, jak to bylo, a současný svět, v kterém žijeme, ve svém většinovém pohledu nám taky zanechává určitý pohled na to, jak to, už to tam máte, jak to tam vlastně bylo. A pojďme teda se dneska na to podívat, pojďme trošku ty dva přístupy srovnat, nebo více se zaměřit na ten přístup majoritní, protože máme všichni kolem, od školy se ho učíme, vidíme ho v každém seriálu, když zejména seriály BBC v tom vynikají, když se tam rozplývají nad tím, jak to či ono zvířátko má krásné nohy, systém obraný, tak řekne, že to tak evoluce vyladila, způsobila, tak je to pojem, s kterým se potkáváme znova a znova. Otázka je, nakolik mu všichni rozumíme. Tak dneska bych rád právě věnoval čas tomu, abychom vůbec i té evoluce porozuměli více. A zároveň tím, že jsem tomu dal název Lesk a bída, tak jsem tím chtěl říct si to, že já samozřejmě nejsem zastáncem evoluce, že to bych nemluvit kazatelem této církve. Na druhou stranu musím uznat, že aspoň po té intelektuální rovině je to poměrně zajímavě postavená stavba. Jo, že to může na první pohled vypadat docela zajímavě. Připomíná mi to jeden citát z knihy Velký spor věků, kdy její autorka sestra Ellen Whiteová se o jedné církvi zmiňuje tak, že je to klam, ale že to je jakoby nelaciný klam, jo, že to je prostě, že to působí na člověka. A tak bych si dovolil jako parafrázovat tady ta slova sestry Whiteové a to stejné říci o evoluci, abychom ji úplně nepodceňovali přitaživost téhle teorie. Ono, když to člověk slyší odmala, tak to může znít logicky, zároveň si ta evoluce přivlastňuje zásluhy na tom, jak my žijeme, na tom úžasném lidském těle, vlastně vůbec na celé té úžasné přírodě. Tu svou přednášku jsem rozdělil do 3 části, je to téma obšírné, obrovské. Mýval jsem na našem teologickém semináři třeba i 10-hodinový kurz. Je to téma, které zahrnuje chemii, biologii, geologii, paleontologii, i humanitní vědy, dokonce i politiku, co vás se napadne. Teď tady mám jenom tu hodinku a já jsem teda vybral 3 takové okruhy. Prvním se pojďme podívat, jako bychom šli knížku o původu druhu od Charlesa Darwina a vysledovat ty myšlenkové pochody, které stály u zrodu evoluční teorie. V druhém okruhu bychom se podívali na téma plánu neboli designu, co je hlavní, náhoda nebo záměr. A pak takový, jenom jako ochutnávka, mám, že se trošku podíváme i do společenských věd, do toho, co ta evoluce způsobila ze společností, jak lidé začali přemýšlet o světě. Takže pojďme se nejdřív podívat na tu biologii a slibuju, že jsem se maximálně snažil ty věci udělat srozumitelné. Jestli dneska uslyšíte 2 nebo 3 cizí slova, tak by to mělo být, bylo by být všechno. Tak. Nejde to, abychom nezačali 24. listopadu 1859, kdy vyšla ve výtisku 2000 kusů knížka o původu druhu přírodním výběrem. Byla okamžitě rozebrána. Ano? Je to knížka, která nepřinesla myšlenku vývoje jako takového. To už tady bylo předtím, dokonce i ve středověku a raném novověku si s tím lidé pohrávali, ale když už si s tím pohrávali, tak to vnímali nějak v duchu toho, čemu dneska říkáme teistická evoluce, v duchu toho, že ta příroda od Pána Boha nějak přirozeně spěje od jednoduššího ke složitějšímu. Charles Darwin měl jiný pohled. Charles Darwin přinesl myšlenku samovolného vývoje. To je důležité, ano. Prostě příroda má takové zákony, že sama se prostě neustále mění
a vlivem té změny vznikají nové druhy. Vznikat mohou, ale taky nemusí. To, že tady nějaký člověk, je náhoda. Stát se to nemuselo. Tím se vlastně ta evoluční teorie hlavně odlišuje od myšlenky, kterou přichází, bylo od myšlenky stvoření. Není to tady o tom času, kdy to bylo, i když i to hraje téma. Evoluce počítá s dlouhými časovými údaji, stovka milionů let, ještě delšími. Stvoření, to je tam několik nul, musíte škrtnout, ale ten hlavní rozdíl je právě náhoda versus nějaký plán, nějaký záměr. Život Charlesa Darwina by byl další povídání. Já vám tady řeknu jenom z toho několik maličkostí. Vím, že jste všichni zvyklí na toho starého pána z Fousy, tak jsem si tady volil dát i nějaké z obrázky, když byl ještě malý. Máte tam jeho rodný dům, máte tam Charlesa Darwina jako chlapce a Charlesa Darwina jako mladého muže. Taková zajímavost, Charles Darwin šel původně studovat lékařskou fakultu, otec byl lékař, tak si přál, aby syn byl rovněž lékař, ale mladému Charlesovi se prý nelíbila krev. Což je docela pikantní, protože na svých cestách bude pitvat jedno zvíře za druhým a pitvat bez krve úplně nejde. Druhá věc, kterou myslím, že víte, anebo nevíte, uvidíme, Charles Darwin v svým původním povoláním byl nakonec také teolog, ano. Je to ordinovaný anglikánský kněz a pokud vám to přijde divné, tak je to tím, že dnešní doba je jiná. Dneska buď jste vědec na plný úvazek, nebo jste kazatel, teolog na plný úvazek. Tehdy ale v duchu takzvané přírodní teologie, myšlenky, že studiem přírody, zároveň studujeme boží dílo, studujeme Boha, že studiem přírody oslavujeme Boha, tak bylo poměrně běžné, že farář se také velmi silně zajímal o přírodní vědy. V podobném duchu byl jistý Charles Lyell, což byl takový Charles Darwin geologie, v podobném duchu byli Darwinovi učitelé, v podobném duchu byl William Paley, to je ten člověk s tou myšlenkou, že najdete-li na cestě hodinky, tak vznikly sami, nebo je tam někdo zapomněl. Ano. A svědčí to trošku o tom, že tehdejší kazatelé asi neměli tolik práce, takže i Charles Darwin byl vlastně nadšený přírodovědec a nadšený teolog. K tomu nadšení přírodovědce, taková perlička, lidé si nevíc pamatují perličky, tak stalo se to, že mimo jiné Darwina brali brouci. Tak. A stalo se mu, že našel zajímavého brouka, tak si ho dal do jedné ruky, našel dalšího zajímavého brouka, to si dal do druhé ruky a pak viděl ještě třetího brouka a nevěděl, jak to vyřešit. Měl jenom dvě ruce. Jak to vyřešil? Tak toho třetího brouka dal do pusy a on v té puse vyskříkl nějakou tekutinu hnusnou, což se tak jako rozhodilo Charlesa Darwina, že pustil i ty zbylé dva brouky, takže jako jsem měl žádného brouka. Tak jenom taková zajímavost, jak vědec dokáže být nadšený do svého bádání. Tak. A nás víc zajímá, dalo by se povídat dál, a nás víc zajímá ta Darwinova cesta na lodí Beagle, která se z dvou let protáhla na let 5. Ano, v 30. letech 19. století obleplul celý svět. Ano, plul nejdřív do Jižní Ameriky, tu obleplul okolo Galapág, pak zase Nový Zéland, Austrálie, Kapské město v Jižní Africe, ještě jednou do Jižní Ameriky a pak teprve zpátky. Smysl téhle plavby byl původně jiný než přírodovědný. Byla to loď, která měla mapovat Jižní Ameriku, to proto, že Amerika byla Jižní Amerika byla tehdy méně známá než třeba Afrika. Bylo to místo, kde docházelo k jedné revoluci za druhou, docházelo k osamostatňování dnešních států a tam, kde se děje nějaké, tam, kde jsou nějaké bouře, tak logicky velmoci se snaží urvat to svoje. Takže kvůli tomu tam ten HMS loď jejího veličenstva Beagle plula a Darwin se tam ocitl jako doprovod důstojný kapitána Fitzroy. Přece kapitán Fitzroy nebude večeřet s posádkou obyčejnou, že? No a jak takhle putoval po celém tém světě, tak viděl tu přírodu jako v celku, ano. Viděl nejen tu přírodu živou, ale i dávno neživou, ty skameněliny. Viděl spoustu věcí, které tak nějak se
nedali vpasovat do současných představ o biologii, a to spolu s mnohou literaturou, která v té době kolovalo, nahlodalo jeho představu o stvoření světa. Pro teď to nechme jenom takhle a pojďme se nyní podívat, jak vlastně uvažuje ta jeho teorie. Já to mám rozděleno několika částí a povšimněte si, už není toho, že až na ten bod 5 se dá říci, že s tím vším budeme souhlasit. Jsme jiní, někdo z nás je vyšší, menší, chytřejší, méně chytrý, tím, když máme nějakou výhodu, tak tím logicky se nám žije lépe, máme i více potomků. Pro člověka tak úplně neplatí, ale pro zvířata a rostlinky více, že kdyby všichni naši potomci přežili, tak by ta země už dávno to neunesla, takže ne všichni přežijí, přežijí ti, co mají nějakou výhodu, to jsou ti, kteří se dokázali adaptovat na nové podmínky. A ta představa byla taková, že skrze tady ty jemné výhody, když dáte tomu dostatek času, tak nakonec se dají dělat zázraky. Proto vlastně na tom původním obrázku byl ten kouzelník, který tahal králíky z klobouku. Takhle mi přijde vlastně ta myšlenka evoluční teorie. Ale právě tím, že to je jaksi obklopeno myšlenkami, které jsou v podstatě správné, tak i ta celá evoluční teorie pak přijde správná. Takže pojďme to sledovat a říkám, že takto se třeba učí evoluce dnes i dětem, tak to třeba vyšla poměrně hezky nebo krásně vypadající knížka o původu druhů pro děti. A člověk, který jako nemá důvod o tom moc kriticky přemýšlet, tak se zarazí a řekne si, ale ta evoluce je úplně logická. Takže pojďme se tím prokousat, pojďme se na to podívat více. První je teda variabilita. Jsme variabilita, prostě jsme, každý z nás je trošku jiný, ano? Trošičku, ano? A to úplně stačí. Během té své cesty se dostal Charles Darwin na souostroví Galapágy. Kdo by se tam chtěl podívat, tak možnost je. Je to souostroví asi 18-19 sopečných ostrůvků plus ještě nějakých menších, ty nechme teď být, zhruba 1000 km západně od rovníkového ekvádoru. Je to poměrně drahá dovolená, ale kdo by chtěl, může. Tak. To souostroví je zajímavé tím, že co ostrov, tak to specifická fauna a flora. Známé jsou příklady obřích želv, kdy co ostrůvek, tak ta želva sloní má specifickou kresbu na krunýři. Ještě více zajímavější jsou pěnkavy, ptáčci, kdy opět platí to, že co ostrůvek, tak to jiná pěnkava. Sám Darwin si to původně nevšiml, více ho zajímala geologie na těch Galapáských ostrovech. Ale když tehdejší nejlepší ornitolog Gould zkoumal přivezené exponáty, tak zjistil právě ty rozdíly. Ty pěnkavy, to, co stojí za pozornost, se lišily zejména ve tvaru zobáku. Čem je to dobré mít různé zobáky? Tyk zobák jako zobák. Některé měly takový tvrdší, kratší, jiné tenčí, kratší, někteří zase delší zobák. Když má pěnkava větší zobák, asi nepřekvapí, větší zobák, větší schopnost rozbít větší semeno. Jo? Takový větší buchar. Menší zobák, ten si poradí s menším semenem. Dlouhý zobák, ten zas dokáže se štourat v různých škvírách uprostřed kmenů, stromů a tam se taky dá něco nalézt k snědku. A pak jsou některé i pěnkavy, které jsou krvežravé, ano, opravdu to existuje v přírodě, taky takový tenčí zobák mají, jsou na to uspůsobené. Já už teď trošku předběhnu a řeknu, že Darwinovi bylo podivné, že by pán Bůh tvořil speciálního ptáčka pro každý ostrůvek. Řekl si, že prostě ve chvíli, kdy ještě kdysi dávno, tak to přemýšleli, byly ty Galapágy spojené s pevninou Jižní Ameriky, tak se tam ty ptáci dostali, pak se stalo různé věci, ten pevninský šelf zmizel, byly ty malé ostrůvky, ale na každém tom ostrůvku se postupně každý ten ptáček, každá ta rodina ptáčků specializovala na ten druh potravy, který tam byl zrovna k dispozici. Zní to logicky. Popravdě dneska i
kreacionista, křesťan věřící ve stvoření, by na tohle to dokázal kývnout. Pojďme dál přemýšlet, co to všechno obnáší. Ta myšlenka variability, takže věnujte nejdřív pozornost tomu, co je napravo. Tam máte zajíce, nic překvapivého. Zajíc některý běhá rychleji, některý méně rychle. A co z toho plyne? No, plyne z toho poměrně hodně, že když zajíce honí, co se živí zajíci? Něco honí zajíce, tak spíš chytí toho pomalejšího. A kdyby se to hledilo spousty generací, tak ti zajíci budou rychlejší a rychlejší. Tak. Vlevo pak jsou vilejší, to je zvířátko, které většina z nás znát asi nebude. To jsou přisedlí korýši. Přímořské národy to konzumují jako lahůdku, já bych to do pusy úplně nebral. Ale Darwin se tím zabýval a taky zjistil, že přestože vypadají úplně stejně, tak jsou jiní. Jo? Smysl byl ten, že prostě v každé té populaci je veliká variabilita, veliká různost, s kterou příroda dokáže pracovat. Ano, u těch zajíců, tam je to nejjednodušší na pochopení, čím pomalejší zajíc, tím snadněji se stane potravou predátora. Mimochodem, Darwin byl těmi vilejšími až posedlý, takže jeho dcerka se bavila s nějakým dítětem a ptala se ho, jestli jeho tatínek se taky zabývá svými vilejší. Přišlo jí, že jako preparovat takovéhle koryše, že to je oblíbená zábava všech otců 19. století. Tak, ještě tady variabilita. Darwin poté, co se vrátil ze svých cest, tak si hrál na holubáře a viděl, co ruka šlechtitele dokáže, a usoudil, že všichni ti holuby vznikly prapůvodem z divokého holuba skalního. A ano, to je ten, který je myslím, ten vpravo. Tak. Podobně psi, ano, původem vznikly z nějakého divokého psa. Takže ta myšlenka, kterou si odnes, ten první bod je takový, že nejsme stejní, ačkoliv si tak připadáme, ale každý z nás v sobě nese nějakou výhodu či nevýhodu. Tak. Druhý takový bod, a já už jsem mu vlastně zmínil, že co z toho plyne? No, poměrně hodně. Z toho plyne to, jestli vy se uživíte, je vždycky nějaká soutěž, nejste jediný, kdo chce jíst, a jestli se někdo uživí na vás. Já rovnou tady přeskočím tomuhle slajdu, takzvanému přírodnímu výběru, který poměrně chybně nebo zjednodušeně bývá vysvětlován, že to je o přežití nejsilnějšího. Ano, kdo má větší svaly, ten přežije. Ale zároveň ve všech kulturách jsou příběhy podobné jako David a Goliáš, že víme, že ono nejde jen o tu sílu fyzickou, ale výhodou je třeba i to, že máme tady pod čepicí. V tom světě zvířat může být výhodou, že něco chybí. Motýly na Andamanských ostrovech bezkřídlé formy mají výhodu, protože v tom větru, který nad oceánem je, tak kdyby měli křídla ty motýlci, tak je to zanese do takové vzdálenosti od pobřeží, že už se nebudou schopni vrátit. Mloci mají na svém povrchu jedové žlázy. Další takovou výhodou, která není v síle, jsou mimikry. Ano, kudlanka nábožná vypadá jako list a predátor si ji může splést s listem a přehlédnout. Ano. Přírodní výběr je prostě vlastnost přírody, která zvýhodňuje konkrétního jedince, někdy na základě jeho síly, ale nemusí tomu tak být vždycky. Uvidíme dokonce příklad, kdy to je i vyloženě nežádoucí. Darwin píše, že přírodní výběr je takový neustálý pozorovatel, který neustále zkoumá tu přírodu a zvýhodňuje toho či onoho. Je to pravda? Má Charles Darwin pravdu? Je pravda, že přírodní výběr, nebo jednodušeně příroda, neustále pozoruje, co je v ní a zvýhodňuje toho, kdo je zdravý, silný, chytrý, dokáže se schovat. Má Charles Darwin pravdu? Já myslím, že má, že to je pravda.
Znova upozorňuji, přednáška se jmenuje Lesk a bída Darwinovy evoluce. Kdybyste si vzali knížku Darwina o původu druhů, tak on bude takhle postupovat myšlenkově a pak budeme chápat, proč to ti lidé s takovým nadšením tehdy přijali. To je pořád pravda. Nebo chcete-li tyhle ty obrázky, máme tady ptáka, který má radši zeleného brouka a logicky, když jako zelený brouk je v oblibě, tak ho začne být méně v populaci a výhodu bude mít ten hnědý brouk, protože potom ti ptáci nejedou. Bude ho být víc a víc. Ano, tady má přírodní výběr podobný těm ptákům. Na druhém obrázku zase, co to je? To by mohl být, vypadá jako lev, který honí antilopu. Přírodní výběr bude zvýhodňovat lva, který je rychlejší a vytrvalejší. A to stejně platí o té antilopě. Zvíře, které bude slabší, bude sežráno nebo nebude žrát v případě toho lva. Fungující jev. Velmi známý příklad, který jste kdysi uváděl jako důkaz evoluce, je příklad drsnokřídlce březového, motýl žijící v Anglii, který má dvě formy, jedna taková bíločerná, jedna černá. Před průmyslovou revolucí byly stromy pokryté lišejníky, které měly za ten následek, že na tom lišejníku byla lépe vidět ta forma černá než bíločerná. Logicky teda ta bíločerná forma byla ve výhodě a ta černá snadněji byla viditelná pro predátory, pro ty ptáky. Pak přišla průmyslová revoluce, komíny bez jakýkoliv katalyzátorů, filtrů, chrlili do ovzduší z plodiny všeho druhu, umírali nejen lidé, ale i právě lišejníky a tady se to obrátilo. Kmeny jsou tmavé a najednou ve výhodě byly ty černí motýlci. No a zase pak, když přišla zase zlepšení ovzduší, tak se vrátili lišejníky a zase se jako vyrovnali se ty poměry černých a bíločerných motýlů. Ano, příklad, který byl mnohokrát uváděn jako příklad evoluce, ale to není příklad evoluce. Tam nevzniká nějaký nový motýl. Tam se pouze mezi sebou mění různé formy motýlů. Jako když se vidívám tady, se vrátím tady k tomu obrázku, tak tady vlivem prostředí se mění četnost zelených a hnědých brouků a nevzniká nějaký nový brouk. Ale to jsem asi trošku předběhl. Tak. Pojďme dál. Třetí takový bod byl ten, že v přírodě tak, jak je boj o zdroje, o potravu, o vodu, tak výsledkem tady toho boje je, že prostě někdo má a druhý nemá. A tady vstupuje na scénu další farář. Ano, Thomas Malthus. Vidíte ho tam na obrázku. To je člověk, který se nezabýval biologií, který se zabýval společenskými vědami a který se zamýšlel už tehdy, v polovině 19. století nad tím, co dělat, aby se lidé nepřemnožili. A došel k tomu, že je to vlastně tak zařízené automaticky, že přemnožení nehrozí, protože zdroje jsou omezené a když prostě nějaká rodina má víc dětí, než si může dovolit, tak prostě ty děti, které se nebudou umět otáčet, tak zemřou. Velice jednoduše. Nebudou mít třeba na léky, ano. Nebudou mít na kvalitní vzdělání, tím právě budou muset dělat právě v těch továrnách s plnou plodinami. Darwin si jeho knížku po návratu do Anglie přečetl a byl to jeden z velkých momentů, které vedly k jeho teorii. Takže posledně se nám ta představa vytváří. Je různost, ta různost někoho zvýhodňuje a někoho logicky neznevýhodňuje. Ten dává prostor tomu životu, odchází ze scény, umírá. Pak. Jdeme k bodu dalšímu a tady už se nám začne ten obraz trošku bortit, tak bychom uvažovali dál, že teda ti, co přežili, jsou lépe adaptovaní na konkrétní podmínky, třeba v případě těch motýlů mají lepší barvu, mají barvu, která je výhodnější, a budou tedy dalším generacím předávat tu zprávu, já chci tuhle tu barvu a to se bude dělat dál,
až z toho třeba bude úplně jiný motýl. Zní to logicky, ale berte na vědomí, že přibývá evolučních vědců, kteří o tomto mají pochybnosti. Jedním z nich je pan Pfleger, Jaroslav Pfleger, který by vám mohl být povědomý, protože on se dost angažoval během covidu. To byl ten člověk, který v určité nadsázce, nebo možná bez nadsázky tvrdil, že ulice budou plné mrtvol, když se nezavede to či ono opatření. Tak to je jeden z evolučních biologů, který si uvědomuje, že ten přírodní výběr až takovou sílu nemá. Ano, když si vezmete do ruky knížku od jistého Richarda Dawkinse, autor knížek Sobecký gen, Boží blud, poslední knížka Můj rozvod s Bohem, to taky, jak už ten název něco vypovídá, Slepý hodinář, je to dost populární autor, takže ho tady musím zmínit. Nyní máš 82 let, je to emeritní profesor zoologie z Oxfordu a je to jeden z největších bojovníků za evoluci a za ateismus. Ano? Určitě jste na to jméno narazili. Tak kdybyste vzali jeho knížku do ruky, ještě jedna knížka Největší show pod sluncem, míněno evoluce, tak byste z čerby této knížky došli k tomu, že ta evoluce je prostě jasná jako facka. To po Darwinovi musí každý takhle věřit. Ale vidíte, přibývá vědců, kteří o tom mají pochybnosti. Čestně musím uznat, že nepřibývá vědců, kteří by nutně měli pochybnosti o evoluci jako takové. Vedou se spíš hádky o to, jak ta evoluce mohla probíhat, co jí mohlo pohánět, jestli ten přírodní výbor měl výběr, měl takovou sílu, aby dokázal evoluci pohánět. Ale zase, když si uvědomíme, že Charles Darwin prosadil svoji evoluci právě proto, že navrhl systém, který aspoň na papíře vypadal věrohodně, tak stojí za to zmínit, že dneska na to mechanismu shoda není. Tím se vlastně dostávám k evoluci jako takové. Tomu se třeba vrátím potom. Evoluce, co je vlastně ta evoluce? Ten pojem se používá ve vícero významech, ale to první, co člověka napadne, je prostě skutečně ten vývoj. Původně z toho latinského evolve to slovo znamenalo rozvíjení svitku. Ano, prostě rozvíjíte svitek a on se pak už jako rozvíjne dál. A takhle byla vnímaná ta evoluce, že se prostě něco nastartuje a pak už si to žije vlastním životem. Nejznámější je ten postup napřimování člověka, který vidíte vpravo, ale i to vlevo je poměrně jako známé, jak třeba zvíře šlo z vody na souš, jo, postupně dostal nějaké si lalokoplout, byl to lalokoplout, víte, plout se připomněl nějaké si laloky, tak třeba s tím tak nějak, jak to tak nazvat, se plazili po mořském dně a čím dál víc prostě vykukovali na tu hladinu, během toho se postupně měnili ty jejich ploutve v drápy, měnily se zároveň žábra na plíce, žábra třeba zůstala a v nich vznikaly plíce, žábra mezi tím zanikaly. Takhle vlastně to je ta evoluce. Ano, jak to mělo fungovat? Ano, že mezi těmi zvířaty, které se plazily pod ně, byly takový v rámci té variability, propojme to s tím, co jsme mluvili před chvíli, kteří prostě měli větší schopnost se plazit, bylo to pro ně výhodné, tak jejich potomstvo se více bylo toho potomstva bylo více než potomstva ryb, které tuhle tu schopnost neměly a tak dále. Dále vznikaly prostě náhodně různé varianty a ty, které byly výhodnější, tak prostě přežily a takhle prostě bylo pořád výhodnější a výhodnější být jako na suchu a takhle tímhle mechanismem prostě se měly ryby přerodit ve čtvernožce lezoucí po zemi. Takhle, na papíře se to ještě dá, ano, na papíře to jako vypadá relativně jednoduše, představit si to na té molekulární úrovni mi úplně nejde, ale to nevadí, že to nejde představit. Já se o tom ještě budu zmiňovat, když člověku nejde něco představit, tak se řekne, že na to bylo spousta času, že na to bylo 50 milionů let a kdo z nás umí představit, co bylo na 50 milionů let, ano. Ty dlouhé roky v evoluční teorie, to jakési to abrakadabra z pohádky, kdy se pod to schová všechno. Jedno je, jak je to nepravděpodobné. Takže věřím, že takhle teď máte určitou základní představu,
jak ta evoluce byla představena Charlesem Darwinem a proč mohla být pro tehdejší posluchače populární a proč je docela věrohodná i pro dnešní posluchače. O to víc, že mnoho lidí ani nejsou konfrontováni s biblickou zvěstí, neznají ji, takže ani nenapadne ty dvě představy porovnat. Dále si tomu připojte určitou averzi vůči církvi, myšlenku, že Bible je stará kniha pro staré lidi, takhle to někdo vnímá. Takže můžeme chápat tomu, že většina populace přijme evoluční teorii jako danou, bez potřeby o ní nějak více přemýšlet. Pojďme nyní prozkoumat aspoň některé námitky, opravdu jenom některé, které se vůči tomu dají namítnout. Když se vrátím k bodu 2, tak tam jsme měli ten přírodní výběr. Zkusme to říct jinak. Tam jsme měli toho přírodního šlechtitele, který postupně zvýhodňuje třeba v případě, který vidíte tady, rybu, která má sklony víc se plazit než plout. Darwin, když aby si otestoval možnosti přírodního výběru, přírodního šlechtitele, ten pojem se nepoužívá, ale myslím, že je srozumitelný pro to naše dnešní povídání. Tak když se vrátil do Anglie, a už jsem to vlastně tady řekl, tak se stal vášnivým holubářem, aby viděl, co ten šlechtitel dokáže. Profesor Markoš píše v úvodu knížky Zamrzlá evoluce profesora Flegra o tom, že on taky se stal holubářem a všiml si toho, že čím více šlechtil, tak tím více ty holuby byly nemocní. Mělo to své nějaké limity. A příklad ještě známější těch šlechtitelů holubů kolem nás tolik nebude, ale nějaké to psisko máte doma každý druhý z vás, nebo aspoň každý druhý z vašich sousedů. Tam platí to stejné. Já si myslím, že i člověk, který se nezajímá o biologii, dobře ví, kolik je plemenů psů přešlechtěných a že takové to takzvané vesnické tajemství, ten pes, co si tak běhá volně po ulici, se častokrát dožije většího věku a je životaschopnější než nějaké zvíře z papíry. Tak ano, Darwin sice viděl, co dokáže ruka šlechtitele, ale tohle to už určitým způsobem nezohlednil. Platí však také to, že ne v tomto je potíž, ale ten šlechtitel lidský, ten prostě ví, co chce. Jinak vypadá holub, který je určen na okrasu, jinak vypadá holub, který je na maso a jinak vypadá holub, který je pro účely pošty. Dneska to nepoužívám, ale tehdy to mělo svůj význam. A to je tím, že ten šlechtitel sleduje svůj cíl. Jaká je příroda? Pakliže nějaké vyšlechtěné plemeno pustíte do přírody, tak má tendenci se vracet a poměrně rychle ke svému divokému původci. Příroda nemá žádný cíl. V přírodě jednou dobré být teplomilný, pak zase studenomilný, tak jako jeden rok je studený, druhý teplý. Pro přírodu není dobré šlechtit cokoliv, rostliny, zvířata jedním směrem specializovat, ale pro přírodu je dobrá variabilita. A ta vzniká přirozeně, protože příroda žádný konkrétní cíl před sebou nemá. Lidský šlechtitel, ten ano, ale příroda nikoliv. Filozofická otázka. Přijde vám, že za 1,5 miliardy let náhodně vznikl mikrobiolog z mikroba? Čistě přírodním výběrem na planetě, která se měla v podstatě náhodně měnit. Mám za to, že to odporuje veškeré běžné zkušenosti, kterou člověk má. Ano, už jsem řekl, tato zkušenost se dá obejít tím poukazem na ty nekonečné roky. Ano, nikdo se neumí představit 50-100 milionů let. My žijeme 50-100 let, ale miliony let, co se za tu dobu může stát, člověk neví. Jako nemůžeme to definitivně dokázat, ale jsem za to, že můžeme jasně říci, že vývoj směrem od jednoduššího ke složitějšímu za
běžných okolností nebo okolností, které vidíme našima očima, je něco zcela nevídaného. Když se znova se vracím případu do synopsice Přezového, ano, došlo tady k evoluci, byl to příklad, který kdysi byl uváděn za evoluci. Došlo tady k nějaké evoluci, vznikal nějaký motýl nový, nebo aspoň náběh novému motýlu? Ne, byl tu motýl, který žil v několika variantách, tak jako máme člověka černocha, bělocha, rudocha, žlutocha, představte si, co chcete, prát je to ten stejný člověk. Tak to bylo i s tím motýlem. V závislosti na kvalitě ovzduší, tak v jednu chvíli bylo výhodnější být bíločerný a jednu dobu černý. Samozřejmě, že bylo vhodné být bíločerný, tak ta černá varianta někde v malém počtu přežila. A když se ty poměry obrátily, tak ta černá forma se pomnožila a bíločerná ustoupila. Nevznikalo tam nějaké zvíře. Další příklad, za který byl dána Pulitzerova cena, respektive novináři, který ho popsal, co by takzvaný důkaz evoluce, tak to je rodina Grantových. Rodina nadšených zoologů, kteří celoživotně pozorují právě ptenka pěnkavý na Galapágách. A stalo se, že v roce 1977 bylo na Galapágách veliké sucho. Veliké sucho znamenalo značnou redukci rostlin, větších rostlin. Redukce větších rostlin znamenala redukci větších semen, a teda to, že nebylo tolik potravy pro větší pěnkavy. Lepší bylo být menší pěnkavou. To se dělo. Jenže když se pak poměry zase vrátily do původní podoby, příroda má obrovskou schopnost se zpamatovat, je to neuvěřitelné. Kdyby člověk zmizel, tak možná za 50 let, tady máme pestrost, jakou si úplně dokážeme představit. I v místě, kde dneska jsou chemické továrny. Takže příroda se zpamatovala během 20 let a z ní se zpamatovaly i ty pěnkavy. Vrátili se do toho rozložení, které tam bylo předtím. Ta rodina Grantových krásně popsala dynamiku v přírodě, ale rozhodně nepopsala evoluci. Neviděla ji. Za další zajímavostí si musíme zopakovat, co to jsou mutace. Slovo DNA se slyšel každý z vás. Je to molekula, v které je zapsaná informace. Ta informace je tam hodně. V případě člověka, kdyby se ta informace natáhla, kdyby se ta molekula natáhla, tak má na délku 2 metry. Opravdu 2 metry. 3 miliardy písmenek je každý z nás, ano? Pokud jste někdy slyšeli takové jako žertovně řečeno, já už jsem si tě přečetla, tak kdyby se to vzalo doslovně, tak musíte přečíst 3 miliardy písmenek. Jak to, že z nás nekouká žádná molekula, když má na 2 metry? No je to tím, že v každém té malinké lidské buňce ona je tak jakoby skloucená a dá se to přirovnat k tomu, že kabel dlouhý 30 tisíc kilometrů směsnáte do tenisového míčku. Zázrak. Vlastně pozor, já jsem to řekl špatně. Nejenže vtěsnáte tu informaci do malého prostoru, ale vy tam velice pečlivě zbalíte tak, aby ta buňka s tou informací mohla pracovat. DNA by byla buňce k ničemu, kdyby tam byla nějak prostě namačkaná buňka, potřebuje s tou DNA pracovat, protože jsou na té DNA informace. Takže pán Bůh na tohle to myslel. A DNA je velice pečlivě zbalená. Nedá se to zrovnat s žádným rovnáním oblečení, osminásobné motání DNA. Zkuste si to najít. Zadejte si do Google slovo chromozom a tam určitě uvidíte ten obrázek, jak se to postupně stáčí. Tak, ale já to tady mluvím o tom, proč bych vám připomněl slovo mutace. Když se buňka dělí, tak vždycky musí skopírovat i tu svoji DNA, i tu svoji informaci. A když dojde k nějaké neplánované změně během toho dělení, tak té změně se říká
mutace. Ano? Mutace. Nějaká změna. A tím se dostáváme k oboru biologie, kterému se říká takzvaná experimentální evoluce. Experimentální evoluce. Co to znamená? Zatímco ta rodina Grantových se zkoušela evoluci pozorovat, koukali se na ty ptáky, tak experimentální evoluce se snaží přímo vytvářet podmínky, aby ta evoluce byla. Dá se to třeba dělat pomocí bakterií, které se množí velice rychle, takže třeba během 30 let lze simulovat 2 miliony let u člověka. Člověk, že jedna generace trvá 20 let, u bakterie Escherichia coli jedna generace trvá pár minut. Takže ten počet generací, který vidíte za 30 let u bakterií, je jakoby 2 miliony, kdyby se dívali na člověka 2 miliony let, nebo ne na člověka, na šimpanze, na rybu, na cokoliv jiného. Ohromný experiment prováděl profesor David Lenský. Pokud jste někdy se o to téma zajímali více, četli jste nějakou knížku evoluční teorii, nějakou novější knížku, tak na jméno Davida Lenského prostě narazíte. A stalo se, že se děly věci. Buňky po tisíci generacích byly větší, ztratili bičík. Bakterie mají bičík, jo? Ten bičík to jsou takové jejich nožky. Některé bakterie mají jeden bičík, některé jejich míce. Vy znáte spermii, ta má taky bičík. Jo? Díky tomu bičíku se může pohybovat. U bakterií tam je to pestřejší, tam může bičík jeden, více. A to jsou vlastně taková ta kormidla, taková fakt jako v tekutině se díky ním pohybuje. Tak některé bakterie ho ztratili a taky se stalo, že jedna kolonie bakterií začala schopnost mít živit se citrátem. Ano, předtím se živili glukózou, pak měli schopnost zpracovat i kyselinu citronovou. Prostě jako kdyby přešli, jak to říct, z vegetariánství na maso. Jo, takhle si to můžeme takhle přirovnat. Jak je to možné? Jak je to možné, když přece zpracovávání živiny citrát vyžaduje jiné enzymy, a to hned několik, oproti tomu, když se zpracovává glukóza. Evoluce dokázána. No, ono to bylo ale nakonec poněkud složitější. Ona sice bakterie je jednoduchá, ale pořád je to hodně složitý systém. I ta nejjednodušší bakterie, my máme 3 miliardy písmenek, typli byste si, kolik má nejjednodušší bakterie písmenek Mycoplasma genitalium. My máme 3 miliardy, kolik může mít ta nejjednodušší bakterie? Nikdo se nechce typovat. 250 tisíc. Pardon, 500 tisíc, půlka, 500 tisíc. Takže nebyl si daleko od pravdy, běžné bakterie pak mají fakt několik milionů, o nich mají vícero. Mimochodem, když už mluvíte o té mykoplazmě, to je jinak nemoc, bakterie způsobující různé i pohlavní nemoci, nechtěli byste to mít, tak byly dělány pokusy tu bakterii zjednodušit, jako hledala se ta první bakterie ve vývoji, tak tu bakterii ještě očesali a že měla polovinu písmenek, 250 tisíc písmenek, vzali polovinu genu. A to měl být jako určitý, aspoň poloviční důkaz pro vznik původní bakterie, ale oni ti 250 tisíc písmenek jako hodně. A navíc tato bakterie umělá byla vytvořena tím, že se zjednodušila již existující bakterie, než by někdo v laboratoři z základních stavebních kostiček vyrobil novou bakterii. A to teď ještě neřeším ty etické otázky, jestli to není hraní si na Boha. A to nechme najít. Teď zůstaňme tady u té bakterie. Takže i bakterie jsou poměrně složité a nabízí zase z přírodě dostatek materiálu ke hraní. Takže když se ty bakterie zvětšily, tak se zjistilo, že oni se zvětšili proto, že zahodili stroje na opravu DNA. Ano, v každé bakterii jsou takové stroječky molekulární, které zkoumají to, aby nevznikaly chyby. Přece jen ty chyby, takzvané mutace, jsou poněkud problematické. No ale jestliže ta bakterie žila v krásném laboratorním prostředí, nehrozily žádné chemické zlé vlivy, radiace, tak se stalo, že u některé bakterie došlo náhodně k mutaci, ty ztratila schopnost vyrábět si ty stroječky na opravu a pro ní to vlastně byla výhoda. Běžné přírodě by to byla nevýhoda, protože být bez opraváře je problém, ale
v té luxusní laboratoři, v luxusním prostředí laboratoře, to byla výhoda. Takže vlastně se nestalo nic nového, když se ty bakterie zvětšily, ale oni vlastně se zhoršili té svojí výbavě, ale v té laboratoři to šlo. Podobně to bylo s tím bičíkem. K čemu je bičík v laboratoři, když ta bakterie je v takové baňce a ta baňka se kýve? Jo, na to jsou takové stroje, kývačky, třepačky. Tak na co bičík? Stalo se, že nějaká bakterie se narodila bez bičíku a bylo to výhodnější. Proč se otravovat s bičíkem, když ho nepotřebuju? No a s tím citrátem, s tou schopností zpracovávat jiný enzym nebo jinou potravu než běžně, tak to byla tak, že se zjistilo, že ta bakterie tu schopnost měla vždycky, ale stalo se, že vlivem mutací došlo k aktivaci tady té informace pro zpracování citrátu. Nic nového tam nevzniklo, pouze se aktivovalo něco, co spalo. A takhle se to stalo. Takže to je tady určitý vývoj, a ten vývoj vlastně pracuje s tím, co je. A ten vývoj vlastně simuluje 2 miliony let. Najdete to v literatuře, zvláště u Richarda Dawkinse, jako důkaz evoluce, ale on tak úplně není. Michael Behe, autor knížky Darwinova černá skříňka, je ochoten připustit evoluci, ale zjišťuje čím dál více, že pak, když se zvíře mění, tak je to tím, že nějaké schopnosti ztratí, odlehčí se, více se specializuje. Vědci zkoušeli také vyřadit enzym pro rozklad penicilínu. Když ten enzym poškodili málo, bakterie se z toho zpamatovala. Když ho poškodili hodně, když z toho enzymu ukradli třetinu, tak už to nefungovalo. Ano, příroda má v sobě velikou dynamiku, daleko větší, než si lidé 19. století uvědomovali. Ale nesnese všechno. Konec konců, dovolte mi takovou filozofickou otázku, proč dneska cítíme mimo jiné takovou pachuť z toho napětí na Ukrajině, pachuť z toho, že by tam mohly být použité jaderné zbraně. Proč na lidi tak silně zapůsobil v 80. letech film Den poté? Velice zajímavý film. No protože při výbuchu jaderných zbraní vzniká radioaktivita a tahle radioaktivita narušuje DNA a kde je narušena DNA, tam vzniká přednostně rakovina, nemoci všeho druhu, potraty, a také tam přichází předčasné stárnutí. Je zajímavé, že u evoluce toužíme potom, aby ty mutace byly. Oni mají tu evoluci pohánět. Darwin sám se nezabýval tím, kde se vzaly ty novinky, jak to mohlo fungovat. On si jenom všímal přírody a na základě toho dedukoval věci, které dedukovat nemohl. Dneska už jsme dál, dneska se zamýšlíme nad tím, jak to mohlo fungovat. A nějak uspokojivá odpověď opět není. A to není odpověď člověka, tady zkazatelný, ale to je, vidíte to i právě na té literatuře odborné od lidí, kteří pracují s evolucí, ale právě to, ta intenzita sporu o to, jak ta evoluce měla fungovat, ukazuje, že není shoda na tom, jak to bylo. Přitom Darwin zvítězil právě proto, že nabídl schéma, jak to mohlo být. Tak. Mohl jsem se některé slidy přeskočit, když už jsem řekl. Takže máme v sobě tuhle chvíli, to můžeme tak srovnat, dvě představy o životě, o vývoji života. I biblický model pracuje s nějakým vývojem. Ale pozor, vlevo máte takzvanou makroevoluci, nebo méně času si používají pojem megaevoluce. To je ta evoluce, kdy za dostatečně dlouhou dobu vznikne z mikroba mikrobiolog. Člověk, který pracuje s Biblí jako s věrohodným materiálem, se nebrání nějakému vývoji, ale říká, že každý vývoj má nějaké, prostě má nějaké hranice. Lze to pochopit i tady na tom obrázku. Řekněme, že ta prostřední čára je nějaký střed, nebo pardon, ta horní čára je nějaký střed nebo začátek a kratší model opravdu počítá s tím, že třeba mohl tady být společný předek pro vlka a psa. A pak Bůh dá prostě těm zvířatům určitou svobodu
a nějaký omezený vývoj tam mohl být. Evoluce jde však dál a říká, že ta svoboda je opravdu nekonečná, že žádné mantinely v přírodě pořádně nejsou a že když dáte přírodě dostatek času, tak ta evoluce bude fungovat. My si to úplně nemyslíme, znova je tady ta myšlenka, když dáme na něco čas, tak všechno je možné. To, co vidíme kolem sebe v laboratoři mimo laboratoř, nenaznačuje, že by taková evoluce bezbřehá, nekonečná, bez hranic, že by mohla fungovat. Pakliže jsou nějaké změny, tak je to právě tím, že z té velké bohatosti genů se něco ztratí, než by něco nového smysluplného vznikalo. Ono pozor, aby mohlo vzniknout něco nového, tak nejenže ta mutace musí být prospěšná, ale musí být nějak zákrytu s tím celým tělem, musí to být nějaký smysl. Já se přece vrátím k jednomu obrázku, který jsem přeskočil. Všimněte si tam toho Trabanta. V Top Gearu namontoval jednou do Trabanta motor z Porsche. To auto jelo rychleji, opravdu jelo rychleji. Do té doby, než se tam něco uvařilo, něco, nebo se rozpadlo cestu, já už ani nevím, prostě to, ano, představme si, že ten motor z Porsche je jakási evoluční výhoda, a když ho namontuje to zbytku auta, který není takový výkon připraveno, tak vám to prostě nebude fungovat. Abyste mohli přijít z jednoho organismu do druhého, to musí mít prostě nějaký smysl. Když už tady teda mám tento slide, tak tam vidíte vpravo jakési obrázky. Dá se geneticky udělat to, že třeba pavouk má oči na nohách nebo má zase naopak nohy na hlavě. Jako dobré, to si lze představit takový vývoj, ale to není to, co hledáme. To je zase takový příklad vývoje, který vlastně v podstatě k ničemu. My chceme smysluplný vývoj a ten prostě nevidíme. Nebo máte tam příklad té slepé ryby. Ano, v jeskyních jsou slepé ryby. Tak čemu taky oči v jeskyni, že? Ale ta evoluce nám předkládá vývoj od jednoduššího ke složitějšímu. A to v přírodě opravdu vidět není. Tak, to byla část jedna. A teď pojďme k části dvě. Kolik mi ještě dáte času na povídání? Já jsem se nějak rozpovídal. Kdyby už to bylo hodně, 20 minut? Když tak mě nějak zastavte. Když se nadšenec rozpovídá, tak někdy to tak ne. Takže začneme právě tady tím Richardem Dawkinsem. Biologie je studium komplikovaných věcí, které budí zdání, že jsou navrženy. Tak to je ad hoc pána největšího bojovníka za evoluci ateismus na světě. Jo, život, náhoda nebo záměr. Jak to může vědět něco takového? Jestli je to zdání nebo není? To je filozofický výrok, to je náboženský výrok, to není nějaký vědecký výrok. Pozor. Spousta vědou se zaštiťují různí filozofové, ale věda je pouze informace o tom, že jste použili vědecký postup, že jste něco srovnávali, snažili jste se tomu dát nějaké kontrolované podmínky, ale ne všechno, co se... To, že něco vědeckého, neznamená, že to je pravda. To je pouze informace o metodě. Už v dnešním kázání jsem tady zmínil Cicera, na kterého novověku navazal William Paley, to byla myšlenka s těmi hodinkami. Naleznete hodinky. Vznikly sami během bouřky, nebo je tam někdo zapomněl a ty tam zapomněl někdo proto, protože nejde, aby hodinky vznikly sami, musel někdo vyrobit. Jeden učitel hrál takový pokus s dětmi, ukazoval jim různé předměty a ptal se jich, vzniklo to samo, nebo to někdo vyrobil. A když jim promítnul auto, hodinky, raketu, míč, tak děti věděli, jak odpovědět. A pak jim promítnul lidský mozek. Vzniklo to samo, nebo ten mozek někdo vytvořil? Jo, děti už jako předtím uvažovali, je to složité, někdo to musel vytvořit, takže najednou jako problém, něco ve škole jim učili, že to vzniklo samo, na druhou stranu ten mozek je složitý, tak přemýšleli, jak myslíte, že se rozhodli? Výsledek velkého bádání, velkého rokování byl, vznikl sám. Ano. Sice jako by se dalo říct, byl to vědecký výrok, ale nebyl. Ano,
Prostě jsme naučeni určitým způsobem myslet. Ale přirozený způsob uvažování takový není. Když se díváte na ty hodinky, asi vznikly sami. Byl zde činěn pokus o to, jak tohle uchopit vědecky. Takzvané hnutí inteligentního plánu vzniklo s třemi postuláty. Nezjednodušitelná složitost, informace a vyladěný vesmír. Pro účely této přednášky jsem vybral jen ten bod informace. Přece jenom nechtěl byste, abych tady mluvil 2 hodiny. Takže opět tady pana Dawkinse, tentokrát naprosto relevantní výrok, že to, co dělá život životem, je právě ta informace. Ne ta složitost, jakýsi vír v přírodě může být složitý, vesmír je složitý, ale to ještě není informace, specifická informace. Pro vyjasnění. Myslím, že to je hra s klebl, hra s písmenkama. Zkuste si někdy takhle třást písmenka, pak to hodit na stůl a jak dlouho bude trvat, než z toho vznikne srozumitelná věta. To je vlastně otázka, jestli byla evoluce nebo nebyla. Já si myslím, že to tak úplně nejde. Jednomu člověku se kdysi stalo, že dal do opravy počítač, že mu nějak kočka zaheslovala počítač, něco nějak mu přebyla po klávesnici, tak co oni s tím měli dělat, tak mu řekli, tak přineste tu kočku. A nefungovalo to, jo? Najít náhodně něco smysluplného, to prostě nejde. Řešení, já už jsem ho tady řekl několikrát, řešení je poměrně jednoduché. Chce to čas, ano? Nevíte-li něco, jak to mohlo fungovat, dejte tomu dostatek času. Vyřeší čas opravdu všechno? Další taková myšlenka, vnímejte dnešní povídání jako takovou určitou i burzu nápadů, ovšem by se dalo povídat mnohem déle. Samotný Charles Darwin byl poněkud překvapený tím, jak se příroda požírá. Jsou druhy, kdy, co jeden druh žraloka, kdy už jaksi v lůně té matky se ty plody požírají mezi sebou. Jsou zvířata, která za života požírají ty druhé. Ano, jakási housenka se prohlíže do mozku mravence, toho pak směruje na potravu vhodnou a pak se skrze něho rozmnožuje. Tohle Darwina zaskočilo. Pak ho dorazila ta situace, že zemřela jeho dcerka. Je opravdu v té přírodě nějaký smysl, nějaký ten design? Nesvědčí tohleto spíše proti tomu? K tomu se přidaly takové ty věci, jako je mžůrka, třetí zuby, zbytky svalů za ušima u někoho, nebo někdo má zbytky kostrče, jako pozůstatek po evoluci. Appendix. Na počátku 20. století byl seznam těchto takzvaných rudimentárních orgánů, nadbytečných orgánů, skoro o počtu 100. Dneska je to mnohem méně. Třeba co se týče appendixu, tak se ví, že má i určité imunitní funkce, byť se bez něho člověk dokáže obejít. A to, že někomu se narodí kostrč, nutně neznamená přece vývoj. Přece to, že jsme si podobní navzájem v přírodě, neznamená vývoj. To taky může znamenat to, že stvořitel, designer pracoval se stejnými moduly, které pouze různě kombinoval. Lidi velmi mate to, že jsme podobní se šimpanzem. No a co? Proč by pán Bůh nemohl použít stejné součástky, které prostě jenom jinak postavil? Tady projděte se po ulici, každý dům vypadá jinak a přitom ty jeho základní stavební kameny jsou vlastně stejné. Pak tam máte obrázek DNA v záchodě. Proč jsem to takhle si nechal vidět, udělat tenhle obrázek? Ví se, že většina DNA, a to většina myslím 98%, neobsahuje informaci pro bílkoviny. Vlastně ty geny, které sobě neseme, to jsou nějaké výrobní plány pro bílkoviny. Když se toto zjistilo, tak se řeklo, to je pozůstatek po evoluci, takzvaný odpadní DNA. Prostě už se to nevyplatí, přírodě se toho zbavit, už si to poneseme až do konce světa. Dneska se ví, že 80% téhle informace má důležité regulační funkce. Je to důležité. Nicméně nutno říci, že už ho opravdu dneska smysl nevidíme. Mohli bychom vést spory,
Je potřeba, nebo vyžaduje biblický pohled na svět, aby všechno perfektně fungovalo? Bible počítá s dokonalým světem, ale na počátku. Pak se to pokazilo. Když si srovnáme vyprávění o stvoření světa v první kapitole Genesis s příběhem pádu ve třetí kapitole Genesis, zjistíme, že tam jsou stejná témata. Vztah muž a žena, vztah k přírodě, vztah mezi generacemi. Ploďte se a množte se, panujte nad přírodou ve smyslu, starejte se o přírodu, ploďte a množte se, tam je vlastně i ten vztah muž a žena, nebo vztah mezi generacemi. Ve třetí kapitole stejná témata. Muž a žena budou existovat stále, ale prostě už ty vztahy mezi nimi nebudou takové. Příroda dá tu potravu, ale bude to za cenu potu. Cokoliv se narodí, stejně jednou zemře a jedne si se dožije 50 nebo 100 let. Je to úplně jedno. Bible nepředpokládá, že příroda kolem nás bude perfektně fungovat. Nemusíme za každou cenu všeho dokazovat smysl. My také počítáme s tím, že něco nejde jak má, ale jsme toho názoru, že přece jen v tom celku, v té většině, opravdu ta příroda zvěstuje určitý plán. Tak jako nebesa a obloha vypráví Boží slávě, tak vlastně ta příroda vypráví o tom, že je designována, vyrobena, namyšlena, než že to vzniklo úplně náhodně, přestože ta příroda má velikou svobodu a přestože některé věci úplně nefungují. Dovolte mi zastavit se ještě u jedné věci, na které se mi lidé často ptají, co takové viry, anebo různé parazity, toxoplasmoza, trypanozoma, spavičná, to jsou všechno organismy s velmi složitým životním cyklem. Něco se dělí v hostiteli, něco v člověku. Mohlo to vzniknout samo až po pádu, když to má tak složitý průběh. A co teprve ty viry? V lidském těle se čím dál víc mluví o takzvaném mikrobiomu. Vlastně polovina buněk, nebo lidské tělo se skládá z poloviny buněk vlastních a poloviny cizích. My vlastně jsme takový košatý strom, na kterém žijou další organismy. Jo, na stromech žijou ptáci, veverky, všechno možné. Na člověku žijou bakterie, houby a také viry. Některé nám dělají problémy, ale bez nich by to nešlo. Ten mikrobiom nám pomáhá trávit potravu, chránit ústní dutinu, vůbec trávicí soustavu, také pomáhá vytváří vrstvu na kůži, z toho budu není se ideální úplně dvakrát denně sprchovat, nebo také chrání i pohlavní orgány, pomáhá trávit potravu. Bez něho by to nešlo. Je to symbiont. Takovým novým prvkem je, že se přemýšlí o užitečnosti virů. Ano, my máme viry spojené zejména s nemocemi všeho druhu, naposledy s tím covidem, ale většina virových částic, která se dneska objevuje v těle, nemá jasnou klasifikaci, neví se, k čemu je. A čím dál víc se mluví o tom, že podobně jako ty bakterie mají na tělo pozitivní vliv, takže i řada virů bude mít pozitivní vliv na naše tělo. Už teď se viry používají v lékařství pro přenos genetické informace do buněk. Je ještě potřeba hodně zkoumat v téhleté věci, ale už dneska jsem spíš toho názoru, že kde se vzali viry, můj názor je, že byly už od stvoření a jenom prostě dobře fungovaly. Vůbec, když si to ještě srovnáte tady s tím, nebo s tímhletím obrázkem, pokud rádi vnímáte větší graficky, tak před pádem to stejné, po pádu taky, ale mezi sebou to bylo rozhádané. Mám pocit, že když se díváme na přírodu před pádem a po pádu, tak před pádem máme koncert sladěný, po pádu máme zase to hudební těleso, kde jsou všechny nástroje, ale už to není tak sladěné. Vůbec zajímavost, jak se dneska díváme na stáří. Dříve jsme se na stáří vnímali jako zejména na jakési hromadění těch mutací. Dneska se spíš uvažuje o takzvané epigenetice, o epimutacích, tedy o tom, že člověk během svého života se postupně rozlaďuje. Profesor Sinclair ve své knižce Konec stárnutí je toho názoru, že vlastně není žádná biologická bariéra pro to, abychom dokázali žít věčně.
Když Bible hovoří o tom, že po potopě se rapidně zkrátil věk člověka, tak já osobně si myslím, že Pán Bůh prostě jenom zmáčnul nějaký čudlík na té DNA a řekl, už to není dobré, vy jste žili tak dlouho, není to vhodné z mnoha důvodů, tak na ten věk zkrátil. A my se ten věk dál zkracujeme tím, jak žijeme, víc a víc se rozlaďujeme a jsme 60 rozladěnější více, než bychom museli. Ano. Příroda svědčí pořád o tom tvůrci, ano, ty nástroje, které v ní jsou úžasné, jenom je to rozladěné. A některé lidi to maté a vede to pak k názoru, že Bůh vlastně není, že zatím ten původní plán není. Pojďme ještě bodu 3 této mojí přednášky. Bude to už krátké, nebojte, víš, že těch informací dneska bylo hodně. Odpusťte mi to, ale ještěň krátce bych se ještě zastavil u těch společenských dopadů evoluční teorie. Víte, když se mění názory na černé díry, na rychlost rozpínání vesmíru, tak to nemá takový dopad do našich životů. To evoluce je na tom jinak. Evoluce tvrdí, že život je náhodný. Jsme náhodným vznukem molekul. Ale jsme jenom náhodným vznukem molekul. Jsme opravdu jenom vznuk molekul. Není v nás něco víc. Debata o evoluci je tak nejen jako čistě biologickou debatou, zajímavostí z historie, ale je to do značné míry opravdu debata i o světonázoru. Kde je smysl našich životů? Je-li tady jenom nějaká náhoda, tak si žijeme, jak nás zrovna napadne. Je-li tady nějaký design, tak mě zajímá, co ten designer zamýšlel. Kde je pouze evoluce, tak už Herbert Spencer v 19. století přišel s myšlenkou přežití nejsilnějšího. Od něho to pochází, ne od Darwina, ano? To není Darwinův vynález s pojem přežití nejsilnějšího. A tenhle pán byl toho názoru, že moc nepodporovat chudinu, moc nepodporovat nemocné, že se tím vlastně narušuje ten přírodní výběr. Další lidé uvažovali podobně z směru. Podobně, nebo taková perlička, miliardář Sumner, zase z Ameriky pán. Milionáři jsou výsledkem přírodního výběru. Jo, to, že se dokážou otáčet, že mají ostré lokty, to je pořádku. To je prostě přirozenost. Tak to má být. Samozřejmě ne všichni evolucionisté jsou takový draví. Pozor, sám Richard Dawkins, to je zajímavý, řekne, že pokud jde o biologii, jsem darwinista, ale pokud jde o chování, tak jsem antidarwinista. Jo, jak prostě uměle musí tu spolupráci vnášet do té biologie. Mimochodem, ještě tenhle ten pan, když se k němu vrátím, tak on samozřejmě musel připustit, že je spolupráce s přírodě, ale řekne, že je nějaká spolupráce, tak jen taková, která je oboustranně výhodná. Tím se asi také potkali. Ano? Já podrbuji záda tobě, protože ty podrbuješ záda mě. Jednoduše řečeno. Tak jako tak, hlavní myšlenkou evoluce, proč další důvod, proč byla tak přijímaná, bylo ospravedlnění toho zápasu. Chudí najednou měli právo bojovat s těmi bohatými. Nebylo to tak, že by tady od přírody bylo dané to, že tyhle Pán Bůh určil za ty vládnoucí a tyhle za ty povdané. Marxisté s velkou chutí přijali Darwinovu evoluci a spatřili v ním ospravedlnění třídního boje. Liberálové akceptuje konkurenci. Každý si na té evoluci našel to svoje, protože každý chtěl nějak zápasit za to své. Oproti tomu Ježíš spíš vede k tomu, jestli chceš vést nějaký zápas, tak ho veď ve vlastním srdci a zápas o svět přenech mně. Pak je tu ta extrémní aplikace v nacistickém Německu, ale zároveň nechci říct si to, že evoluce způsobila druhou světovou válku. Přece jenom, kdo chce válčit, tak si nějaký důvod najde. I náboženští lidé si najdou válku, když chtějí válčit. Hitler si našel argument právě v té evoluci. Nicméně nutno říci, že ta evoluce a ten její důraz na tu konkurenci, soutěžení do jisté míry
nacistické požadavky ospravedlňoval. Biblické pojetí proti tomu jiné. Dávej druhého předního sebe. Ano. I tady je to jiné. Nakonec to, proč se tady dneska tím zabýváme, tady v církvi, jsou i jiná témata horká, zelená témata, elektromobily. Ale to jsou spíše, řekněme, technická témata. Ta evoluce je opravdu něco, co jde do všeho. Dokonce i do náboženství. Vyšla knížka Evoluce Boha, tvrdící, že náboženství je výsledkem evoluce, protože je výhodné být náboženský. Můžete se s tím potkat. Nakonec my tady dneska neslyšíme otázku, jestli byla nebo nebyla nějaká biologická posloupnost, ale ta klíčová otázka je, odkud jsme, kam jdeme, jaký je náš úkol. A já mám za to, že smysluplnější odpověď na to dává biblická představa než představa evoluční.